Filipe, konečně za 3 body, jak těžké bylo utkání s Českými Budějovicemi? Tak v téhle chvíli ohromně, protože jsme v novém roce vlastně nevyhráli ještě za 3 body, takže jsme měli na sobě takovou deku a snažili jsme se to odbourat tvrdou prací a jsme hrozně rádi, že jsme to dneska zvládli. Vy jste do toho utkání vstoupili dobře, přestříhali jste motor, vedli jste 1-0 po první třetině, pak se soupeři podařilo dorovnat, to byla asi klíčová část toho zápasu. Tak určitě zlomový moment toho zápasu, bylo to tam vyrovnaný a dali jsme ten druhý gol a důležitý bylo, že jsme hned dali třetí a myslím si, že to trošku položilo ty Budějovice a my jsme naskočili na tu svoji hru a drželi jsme to a kontrolovali jsme ten zápas. Ty osobně jsi se podílel 3 hodně důležitými nahrávkami na góly. Dá se říct, že ti ten zápas sedl se vším všude, protože byl si u první branky, u té důležité druhé a nakonec i ten 4. gól šel hodně za tebou. Jsem rád, že jsem mohl pomoct týmu a celkově ta naše lajna, že jsme takhle se prosadili a jak říkám, teď potřebujeme, aby jsme se všichni do toho zapojili a tvrdou prací zlomili tu krizi a potřebujeme udělat nějakou šňůru, aby jsme se dostali, i když jsme teď 4., tak samozřejmě se tam chceme udržet. Už jenom poslední otázka, zmiňovali jsme dnes tvoje 3 přihrávky, ale tobě se daří celkově teďka 6 bodů ve 4 zápasech. Dá se říct, že jsi našel herní pohodu? Tak samozřejmě vděčím tomu, že teď dostávám trošku víc prostoru než předtím a hraju s výbornýma spoluhráčema, takže myslím si, že třeba s Michalem Bulířem jsme se sehráli teď a jsem rád, že nependlujeme a zatím je to takhle a budeme se snažit všichni, aby to fungovalo dlouhodobě, protože potřebujeme, jak jsem říkal, potřebujeme udělat šňuru a dostat se do té pohody, do které jsme byli, řekněme, v té první části sezóny. Budeme držet palce, jak to šlapé, díky moc. Děkujeme.